Simplea je nová pojišťovna, která nabízí jen jeden jednoduchý produkt. Životní pojištění. V roce 2022 se rozhodla vstoupit na trh ve velkém a spustit přímý online prodej. Jak prorazit na vysoce konkurenčním trhu zavedených pojišťoven? Prostě změníme vnímání celé kategorie. Lidem, kteří ji považují za zmatenou díky komplikovanosti a komplexnosti produktu, etablujeme Simpleu přes její jednoduchost. Simplea pojišťuje jen to podstatné. Poskytujeme finanční ochranu vás a vašich blízkých pro případ nemožnosti vydělat. Když vám roztrhají příjem, chcete od pojišťovny peníze a ne výmluvy, proč to nejde. Proto životní pojištění Simplea platí spolehlivě. Pojistěte se online a bez výmluv na simplea.cz. Vytvořili jsme animovaný svět a pomocí nadsázky a humoru jsme typickou rodinu zasadili do několika příběhů s nerozumným otcem. Protože život ani hypotéka nepočká. A co je podstatné, většina komunikace vedla přímo na stránky se sjednáním pojištění na pár kliků. K etablování značky nám pak pomohly i PR články, které abstraktní animované příběhy zasadili do skutečného světa a ukázali lidem reálné příběhy plnění Simplea. Rodinka a hlavně Hafa rozvířili diskuze na sociálních médiích, kde se intenzivně řešilo, jaké rasy je. Jeho obliba vedla k tomu, že se z něj stal i maskot a ke kampani vznikl i merch. A výsledek? Nárůst celkových prodejů plus 11%. Online prodeje tvoří 2% celkových prodejů, o 100% nad cíl, znalost značky stoupla z 0 na 10%, což je o 100% nad cíl. Simplea se stala 7. nejžádanější pojišťovnou ze 17 aktivně působících na trhu. Simplea získává nyní online smlouvy jen za cenu 2500 korun za kus. Simplea.